Šimone, vítám vás v porubském dresu nebo na porubském tréninku. Mohl byste popsat vaši cestu z Třebíče do Poruby? Tak já jsem vlastně se dohodnul z Třebíčí, skončil jsem tam a jelikož jsem hráč Poruby, tak vlastně moje hráčí práva šly sem a tak mi bylo umožněno tady s Porubou trénovat a uvidíme, jestli se dohodneme. Takže zatím není jisté, jestli naskočíte, pokud se rozjede soutěž v dresu Poruby. No, zatím se to nějak ladí, ale uvidíme, nic není hotový, takže uvidíme, jak to skončí, sám nevím. Takže k tomu asi nemůžu nic jako víc říct. No. Ale jsem mi uvítal jste možnost, že můžete trénovat na ledové ploše, nebo je to pro vás trošku otrava, když nemůžete hrát ty zápasy? Ne, tak já jsem hrozně rád, že tady můžu trénovat s klukama, protože já nevím, co bych dělal popravdě doma na gauči, už mě to moc nebaví, ale je to super, že se můžu aspoň semka jako do Polska jezdit, že se to tady vedení, že to tady jako domluvilo a to je jako super možnost, no, myslím si, oproti těm týmům, kteří tuhle tu možnost nemají, tak máme obrovskou jako výhodu. Myslíte si, že pokud by se rozjela soutěž, dejme tomu v listopadu, v prosinci, že to bude velmi znát, kdo na tom ledě byl a kdo vůbec? Já si myslím, že určitě, no, za mě jako ten, kdo z toho vypadne a není to jako krátká chvíle, že je to skoro měsíc a půl, dva to budou, že jo, a to je jako hrozně znát, no. Ten, kdo prostě na ledě takhle není, tak to ztratí hrozně rychle a pak se do toho dostávat zpátky je jako problém, no, chvilku to zabere. No a stal jste považován za nejlepšího beka první ligy nebo šance ligy. Cítíte se tak, nebo čím si myslíte, že máte tenhle titul, jste získal? Já úplně nevím, jako tohle tam psali vlastně na Hokej.cz, nebo já nevím, jako přiznám se, takže jako snažím se podávat co nejlepší výkony, ale kdo to se mě takhle udělal, nebo jestli to někdo myslí, to opravdu nevím, no. No, potkal jste tady na ledě v porubském dresu někoho, koho znáte z dřívějších působení, nebo je to komplet nový tým? Jo, tak já znám vlastně z Brodu Lukáše Jendála, pak jsem hrál v Jihlavě s Filipem Dundáčkem a to je vlastně všechno, rád bych na někoho zapomněl, ale to bylo všechno asi, takhle tyhle dva, no. Jo, Marka Sikoru ještě, ale ten bohužel zraněný jsem slyšel, takže toho ještě, no. Perfektně, tak já popřeju hodně štěstí. Jo, super, díky moc.